Dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás u dnešního zpravodajství. Máme pro vás úžasnou novinu. Píše se rok 2050 a je to tady. Našli jsme dokonalou bytost. Nehřeší, nedělá nic zlého, je naprosto dokonalá. Dovolte, abych vám představil Ondřej Černoch, S2000. Čekáte na to, až se stanete dokonalými roboty, anebo přijmete Ježíše Krista do svého života? Pokud je hřích vir, on je váš antivirus. A s touhle peckou se dnes s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný večer a hezký nový týden. Děkujeme za pozornost. Nashledanou.